Ahoj, tady je Rajneesh, já vás srdečně zdravím a vítám vás u Go Big Go Home, což je takový nový pořad, ale abych něco nesplet, ano, tak já si to tady teď otevřu a podíváme se na všechno, co se tu říká v těch mých přípravách. Ať už plán máš, anebo ho teprve tvoříš, karty tě nasměřují svými inspirativními podněty. Možná tě chrstnou trochu vody, nebo barvy, a možná i vody, na bílé plátno, aby ses už konečně rozhoupal, anebo ti plátno seberou, aby zjistil, že nic není samozřejmé. Ani volba nic nedělat. No, je tu několik otázeček. První, co máš udělat? A já si tady na to vytáhnu, nebo zamíchám karty. Už se mi tady jedna obrátila, věřte, nevěřte. Je to karta čtenáře. Čtenáře a obrátila se mi v normální poloze. Zamícháme si druhou a podíváme se na to, co k tomu říká vyšší já. A je to karta splněného snu, tak to je ta druhá. A třetí kartička. Co k tomu říká tvůj anděl strážný? A vychází nám tady karta krásy. A čtvrtá karta. Co podnítí tvou tvořivost? No a pak je ještě jedna. Co tě nakopne, ale tu si vytáhneme jako až naposledy. No, a co podnítí vaši tvořivost, co nám ukazuje karta žahnutí životem. Tak zatím to zní dobře, že? Já si tady udělám trošku pořádek na stole. No a mě tady chodilo tentokrát číst, ne název karty, nebo takhle, já jsem ho přečet, že? Ale spodní řádek, tedy princip dole. Tak, a jestliže máme něco udělat, tak v kartě čtenář máme informaci o návštěvě mrtvých. Což mě říká ku příkladu, jo? Poslední dvě noci, a asi to je tím, že jsme pod vlivem čtenáře i v měsíci nadcházejícím, no? Že jsem teď tady kočil ty siderický kompasy, že se nám blíží takový ty dušičky a všechno. Návštěva mrtvých. Co udělat? Co mám udělat? Teď, co jsem já chtěl vlastně říct, přátelé? Já jsem chtěl říct, že se mi teď poslední dvě noci vlastně zdálo o mé babičce. Jo, moje babička přišla do těch obou snů. Vlastně mi řekla, co mám dělat. A já jsem si tady tak posadil jeden večer, vzal jsem si vodový barvy, nakreslil jsem si obrázek a pak jsem si zapisoval slova. Jo, všechna, která mi chodila. No, co mám udělat? Možná, že máte nějaký plán a potřebujete do něj ještě zahrnout něco trošičku víc od svých předků. A u karty Splněný sen máme informaci o cestě do fantazie, což je jak princip nahoře, tak princip dole. A k tomu vlastně víme, že se to dotýká našeho vyššího já. Naše vyšší já chce, aby jsme odcestovali do fantazie. A když se vrátím k návštěvě mrtvých, třeba v mém případě to bylo tak, že jsem skutečně skrz ta slova odcestoval do fantazie, ani jsem to vlastně nečekal. Jo, vybavovali se mi věci z dětství. Hodně třeba květiny, které babička pěstovala. Nebo co jsme s bratrancem dělali, jo, když bylo léto, když byly prázdniny, jako třeba, že jsme plašili káňata, ku příkladu. Jo, tím, že jsme mlátili na takový plech klackem. No, takže ono vás to má vzít do fantazie. Respektive to vyšší já by si to tak přálo, aby to nebylo takové strohé, aby to nebylo promyšlené. No a anděl strážný nám říká, že je potřeba
a tu danou věc ještě jako přijmout. Přijetí. Potřebuju tu danou věc přijmout. Přijetí. A nebo díky tomu, že já se vlastně spojím se svými předky, tím, že mě přijde inspirace, tím, že s nima odcestuju do fantazie, tak mi pomůže tohleto vlastně přijmout sama sebe. Tak nějak to budu víc já, i když to nebude nic konkrétního. No a teď, co podnítí tvou tvořivost, je souboj. V kartě žahnutí životem. Souboj znamená, že vlastně vy se neukonejšíte tím, že máte čas. Ne, někdo může být rychlejší než vy. To se bude dobré podle mě pro podnikatele. Jo? Že vlastně pojedete naplno, že nebudete brát ohled na to, jestli je fáze klidu, období klidu, tichá, kdy nikdo nic nedělá. Souboj. Vlastně vás podnítí k aktivitě to vědomí toho souboje, že máte s kým bojovat. A teď to nemusí být souboj na život a na smrt. Může to být přátelský souboj. Že to není jako špatně, jo, zabojovat. No, kdyby jsme nechtěli zabojovat, tak se nějakým způsobem neposuneme kupředu. Tak. A poslední karta. Co tě nakopne? A to se tady vytáhnu. Anděla z Hvězdného Avalonu. A uvidíme, co mi k tomu ještě přijde. Koveziel. Nakopne. To je docela dobrý, protože Koveziel... Pojďme se na něj podívat. Koveziel je takový nakopnutý, protože on vypadá jako takové rozkopané pole. Jak naplníš své životní poslání? Takže vlastně nakopne vás tahleta otázka, mi chodí říct. Jak naplníš své životní poslání? Kam zaměřuješ svou pozornost? Druhá otázka. Lehkost je pouze tady a teď. Ne v minulosti, ne v budoucnosti. Představ si, že tvá situace je vyřešena. Energie Anděla Koveziela se manifestuje skrze tebe. A to je to, co jsem říkal. Že vy musíte být ti, kteří chtějí bojovat. Musí to jít z vás. Když to půjde z vás, půjde s vámi ruku v ruce, Anděl Koveziel. Přijetí. Přijetí to je to, co chce Anděl Strážný. Přijetí sebe sama mi umožňuje bojovat férově. Nicméně, možná protože to je Go Big Go Home poprvé, tak je to skutečně o tom, abychom si všichni vyjasnili tu základní otázku, jak naplníme své životní poslání. To znamená, to už není, co mám dělat. To už víte, ale jak to udělat? Jak naplníte své životní poslání? Možná, že právě vaši předci, jo, když vás navštíví v těsnech, možná, když odcestujete do fantazie, tak vám přijdou ty jednotlivé střípky, ty jednotlivé nápady. Jo, to je podobné, jako když já jdu vyrábět nové karty. Jo. Vím, že jdu vyrobit karty. Otázka je, jak. Jakou techniku zvolím. Ne to, jestli vůbec. Jo. Já vím, že prostě půjdu vytvořit karty. Já vím, že mi k tomu přijde nápad. Já to vím. Pak přijde a já už jenom řeším, jak. Jak to udělám. Přijetí. Pak to přijmu. Přijmu to takové, jaké to je. Ne, nedělám s tím žádné štráchy. Jo? Nedělám to jiné, než mi to přišlo. A souboj, jdu do boje. Dodělám to, udělám to, dám tomu ten čas, dám tomu tu péči. Jak naplním své životní poslání? Pomocí těch karet. Dává vám to teď větší smysl, když jsem to ukázal na sobě, jako na kartářovi. No tak, super. No já se budu těšit příště.